Ahoj k superkáři, máme druhou adventní neděli a já vás tady vítám. U dnešního videa, kdy jsem si připravil během celého týdne, chvilku času to dalo, protože vždycky byla jen chvilka, motorky stěračů. Vím, že to vypadá jako strašně jednoduchý téma, ale i k tomu je co říct. Takže vypínám muziku, která tady ruší. V ten moment mě líp uslyšíte, už jen z toho důvodu, že dneska jsem si díky kamarádovi, za což mu moc děkuju, nasadil lepší mikrofon a tak uvidím, jak jakoby i teď mě budete slyšet, obraz bude rozhodně dokonalej a jdeme na to. Takže jdeme na to mrknout. Máme tady motorky stěračů. Jsou tady vlastně vyndaný z mýho auta, ty moderní. Ty jsem vyndal, protože fakt říkám, jakoby jsou bezvadný, perfektní stav, všecko, jenže prostě jsou moderní, designově se do S5ky nedávaly, takže vám je tady vlastně navíc teďka, protože jsem si dal dokupit dva jiný. Ještě jsem tím sehnal ta nový těsnění, to bylo vymačkaný a budou na prodej tady ty motorky, protože v tenhle moment mě vybily. Jsou tady lepšejc vyměnitelný uhlíky a jsou jakoby tvarově takový, že do vozu pasujou, ale z tohohle motorku sem nepasuje nic, jen tady ty dvířka zadní. Takže takhle jsem udělal postup, ty mám navíc. Potom jsem si dal dokupit dva. Bylo to poměrně náročný, protože na těch motorkách byla situace tak, že jsem měl tady kdesi cosi. Původně jsem chtěl dát dokupit nějaký tady ty, to bylo rezatý. Chtěl jsem to i stříkat, tak jsem koupil barvu, nakonec jsem od toho upustil. Jinak teda vnitřek je výborný, ten je novej ten motorek, ale byl někde v kalužině hodně dlouho. Takže k tomu nedošlo, ale postavíme si ho dneska. A tak jsem dával dokupy, jak bych to nějak vyřešil, takže jakoby měl jsem jeden, ten tady měl zase špatný závit, takže bohužel teda tam ten jemnej už nešel zachránit, tak tady mám normálně metrický závit, tam se nedalo svítit, pak dále, tady, no, tady ten šel docela dobře, ten se jenom vyčistil, tam byla zatuhlá vazelina. No, ještě i obrázek je docela dochovaný, takže bezvadný. Motorky tady mám do svého vozu, zase jsem moc rád. No, a tady mě vybylo už tohleto, takže to si probereme a ukážeme. Vesměs dáme si celou rozborku motorku a bude. Cesta u mě byla trnitá, protože vlastně tady, jak je tady ta část, tak já jsem ho měl s delší touhletou tyčkou, tady byla delší, to je vlastně vidět i na tom, jakoby na té tažné tyčce stírací, o kolik je delší. Takže to jsem měl takhle a tak říkám, to nebude problém, prodloužím závit, tak jsem prodloužil závit a zkrátím si tady to pouzdro, aby to bylo jako to má mít S5ka, ta dílka. No jo, jenže sranda byla v tom, že ta tyčka je osazená, má tady dvě chluzný ložiska, a tím pádem mě to začalo pak už hrkat tady v té trubičce. Takže z toho důvodu to zkracovat nejde, to jsem se přiučil. Pak jsem zkoušel tu tyčku vylisovat. Říkám, když ji vylisuju, tak jsem nalisuju jinou. Třeba tamhle z těch motorků. No a tak jsem to zkoušel a fakt to nešlo. Je to tam na tisíci hranů, možná je to vidět. No, tak to bude rozhodně lepší. Tady vlastně mám kousek toho tisíci hranu, možná to tam je jako zajištěný. Na to jsem sám nepřišel, ale tady jsem prostě bez šance, no, takže tisíci hránek a takhle je to jak nějaká kalená trubička, to se rozsypalo. No prostě vylisovat to nešlo, bez poškození mě to nešlo, no, takže z toho důvodu teda jsem si dal dokupy tady ty dva motorky, takže ty choděj, perfektní. Jo, ještě nějaký držáky. Tady jsou stěrače z mýho auta, ty mám ve stylu jakoby V3-skovým nebo S5T1, tam mám tady ty, jenom ty gumičky. Pak tady mám ještě stěrače, které jdou dneska zakoupit, takže tady už mám modernu, ale ramínkový, ale zatím tam nechám tady ty. Takže bezvadný, z toho mám velkou radost, hodně věcí se podařilo sehnat, třeba i těstěníčka, to jsou normálně instalatérský, nepovím vám jakoby přesně do čeho byly původně, ale jsem si koupil. Takže takhle to máme a já si myslím, že teďka už bych mohl vám ukázat celý video, takhle, já si udělám takhle záběr, já uvidím, co bude lepší, ale tady mě uvidíte pod ruce, já si to ještě musím naladit, se mnou máte srandu, co?
takhle pod ruce, aby mě bylo vidět. A pojem se stavit ten motůrek. Tak, bezvaný. Sladky to dobře půjde. Takže, já začnu tím, že tady si vezmu to tělo. Je tady ochrana. No, tady je proto, protože tady mě to prochází skrz tady tu svorkovnici, kde je vlastně živej proud. No. Takže, vezmu si to tělo, tím začnu. Potom si vezmu tohleto kolečko, který je tam jako poháněcí. Je tady taková podložka kvůli tření, tak na ní nezapomeňte. To si tam dejte. Malinko vazeliny si dám. To si dám jakoby instrumentálně, pak si tam třeba dám i víc. Ale malinko vazeliny dám do pouzdra. Je tam, uvidíme, jestli to tam dám. No samozřejmě, že to tam nejde, protože... Jo, nebudu, už tam je. Ona ta díra je slepá a ono to pak pruží. Takže to si tady mám. Možná si teď sestavím už rovnou část motoru. No to je jednoduchá práce prostě. Nejdřív si asi dám stator. Ten je tady, je tam vidět vynutí. No, perfekto. A tak ho včas nakouknu. To tady je vidět. No a to přijde tou čokoládou nahoru. Takže už mám stator. Teď si tam vložím rotor. Tady můžu namazat ložisko. Očistit lehce komutátor. No, není na tom co víc dělat. Takže máznu si tady jedno pouzdro, šnek, ložisko si máznu, no a je to. Taková jednoduchá práce, není tomu co dodat. Tady žádná podložka nebyla. No byla? Tady nebyla podle mě žádná. Tady je uložení pro to ložisko. A pletu se, že možná jo, ale asi ne. Tak, to mám vložený. Tak, teď si tam přidržím to kolečko. Protože ono, když bych chtěl to stavět v jiném pořadí, tak ložisečko, aby si sedlo, tak jen takhle přes dřevo si to ťuknu. Tak, bezvadný. Tak to už taky máme. A teďka si asi postavím tuhle část. Tuhle část, kde vlastně mám ze zadu pertinaxovou podložku, aby ty uhlíky tam pěkně seděly a všechno. A jestli tam půjdeš, jo, půjde. A potom tam mám kvůli tření, a ona je jako měď, neříkám, že je samomazná, ale kvůli tření a oběhu je tady měděná podložka. Takže to mám. O to, jak si tady postavím. Tak, kouknu, jak na to vidíte. Vidíte na to dobře. Tak, a to ještě takhle omrknu. No, je to pěkně z dálky, ale vy to určitě zvládnete vidět pěkně. Tam přijdou uhlíky. Jsou tady dva uhlíky, vůbec oběhaný nejsou. Je to teda pájený, tak to budeme pájet. Kdyby se někdo bál, že to splete, nesplete, tady je zářez takovejhle. A tím pádem to splíst nejde, protože zářez je tam. A tady ho mám tady, takže to tady takhle dám. To bude takhle vyřešení, takže zase dáváme, jak za starých časů, takový instrumentální video, kdy se něco děje, něco aspoň dělá. Sice je to taková malá práce, ale je, něco se děje. Ono i z malých prací se skládá celý auto. Šroubováčkem roztáhnu uhlíky, protože je tam podložka. Ale kdybych ji tam dal až pozdějc, možná by to šlo líp nasadit. Tak, na čem mě to teďka drží? Já nevidím tu západku. To je tady. Tady je jeden drát, tady je druhý drát. Takže uhlíky znova. Pokus číslo 2. Tak. Za uhlíkama jsme. A v západce jsme taky. Tak. Tohle máme, teď by to chtěl tam připájet, protože je to pájený spoj tam. Pájka je připravená. Jo, funguje. Chce se jí. Tak. Teď který drát byl kde? Tenhle byl tady a tamten byl tam. Chtělo to trošku kalafony, ale dobrý. Chytnul se dobře. Tak, a druhý drát. Možná tam i něco vidíte. Tak. Tak pojď. Hřej. Ať to, no, ať mi to tady
Tady mě to všude pálí, ale je tam, asi jsem tam mohl dát víc cínu, ale dobrý. Tak, uhlíky máme sestavený, tady je to všechno v pořádku. Pokračujeme dále. Dáme tam zadní víčko. Sem už nic nepřijde, takhle je to v pořádku. Tady je pouzdírko vidět, je takový, je to jenom klusný pouzdro. Tady je jakoby pružně uchycený, abych nemusel vymezovat vůli. Tady je kvůli vymezování vůle ten šroub. A tady je taková jakoby pružná plocha. A to pouzdírko je, když to ukážu, jako kulovej čep, že jakoby má tendenci třeba dorovnat nějakou malou nesouhlasost. Takže taky no, malinko mázneme a nasadíme víčko. Víčko má jakoby neomezenou polohu, tak jsem si s tím hnul a teď to tam nemůžu trefit. Tak. Bezvadný. No moc bezvadný teda ne, nemůžu se trefit. že jsem si s tím hejbal, no nevadí. Poladíme, vystředíme. Tak, je tam, paráda. Přijdu tam pérový podložky a dvě matičky. Tak si to vysypu, pérový podložky. Hele, já to tady dokonce mám, všecko. Tak, pérovky, podložky. Pak si ho vyzkoušíme, uvidíme, jestli to vůbec bude fungovat. Ono tady, jo, člověk, samá sranda. A potom skutek utek. Tak nic. Mohl jsem si malinko tady očistit závit. On tady je závit malinko s takovým otřepem. Ale dobrý, je to tam. Že to si dotáhneme. Sestavíme mechanismus. Teď je elektrický v pohodě. Můžu s ním aspoň zavrčet. Budu potichu. Jo, takže to nám chodí, bezvadně. Už. Teďka, mám dvě možnosti. Buď ho můžu sestavit klasicky, jak to bylo, anebo udělat tu věc, stejně nyní budeme zasahovat. Mám tady půjčený statry 24V motorek stěračů s ručním ovládáním, takže já vyřadím jakoby z provozu tu tyčku a můžu si stírat ručně, zacvaknu. A v ten moment hejbe motorek i s tou kytičkou a ovládá to motorek. Ale když bych jo, chtěl potichu nebo bez elektriky nebo si setřít, super věc. Tohle se ukazovalo na S5T1, ale nemám to jakoby úplně jakoby někde jako podtržený, protože jsem ještě neskoušel ho mít v autě, protože to clonítko u S5 leze až nad motorek. A já nevím, jestli náhodou by to nepřekáželo. Nemám to vyzkoušený, možná, že by to šlo. Ale to nemám jen zapučený od Tatrováka, takže děkuju za zapučení, aby jsme si něco vůbec ukázali. Aby to bylo vůbec zajímavý to video. Takže, takhle se máme, teď jsem s váma trošku naklepal. A jdeme na to. Takže se stavím ho teda klasicky, ale není problém ten motorek přestavit na tady ten, že stačí zakoupit, ještě jde zakoupit, tenhle motorek úplně novej, tak jak ho vidíte. Takže ten je zakoupit ještě novej, stačí přehodit zadní víčko, uvnitř tuhletu kulatinku a máte přestavěno bez problému na tenhle ten model. No, takže takhle. A já vám dám když tak vědět, až budu motorky dávat do S5, tak vám dám vědět, jestli je to všecko v pořádku a bude to tam takhle pasovat. Tak a jedeme dál. Takže dáme si tam tuhletu kulatinku, co mě ovládá, stěrač. Takhle ji tam dám. Nasadím si to na čep. Tady co je čep. Doufám, že to mám správně. Jo, určitě správně. Takhle na ten čep. Se tam dívám já, vy nic nevidíte. To taky se mnou sranda. Zajistím to tady tou podkovičkou. No to má určitě nějaký speciální název. Já tomu řeknu třeba podkovička. Kleště. Jakýma kleštěma tam cvaknem. Tak. Tak, to už tam máme. Abych to mohl začít docela víc, trošku jsem. Abyste mě trošku víc viděli. Tak, to už tam máme. A teďka tam přijde ještě jedno zajištění. A to je tenhle plech. Taková, hele, ta podložka.
která přijde takhle jako, tam je taková drážka. Taková drážka tam je a to tam přijde takhle zasunou. Samozřejmě se tam teď netrefím, to už vidím. Je tam, ale jak se mě třesou v ruce, musím se to dát do svěráku, no. Asi bych ten šroubek dával na 10x. Je tam vějířová podložka, tak to tam zašroubuju nějakým šroubovákem. Tak. No, to bude taky klepavka klepavá. To máme. No. A je to, pak už sem jenom přijde. Taková podložka. Je, tady je. Kalená podložka, nebo tak to dávám já, kalená podložka jedna, pak tam přijde tady to těsněníčko, aby mě nezatýkalo do auta, to je důležitý, to jde koupit takhle nový. Druhá kalená podložka, kvůli tomu těsněníčku asi, to tam přijde, pak tam přijde jakoby hlavní podložka a pak tam přijde matka, tady takováhle úzká matka tam přijde. No, takže to mám poskládaný jakoby začátek, ale říkám jakoby, protože pak tam přijde ještě tohle pouzdírko. Byly dva typy. Na novém typu je gumička a tohle mám starý typ. Tam je vidět filc. No a to přijde takhle, je to tam jako úplně nepasuje, je to uřízlý, no, bavili jsme se o tom. A takhle bych měl postavený předek. Pak tady je držák. Tady to bylo namočený ve voleji a ty gumičky úplně jak žvejkačka byly. On ten motor byl v zvláštních podmínkách. Z jedné strany volej a z druhé strany voda. No, to nevadí. Tak tady mám přijít držák takhle na 3 šroubky. Samozřejmě ho dávám obráceně. To je už u mě klasika. No, dopředu dlouhej, dozadu dva krátký. Takže takhle mám motorek kompletní. Ještě než ho zakrytuju, to už snad nebudu ani ukazovat, ale ještě než ho zakrytuju, tak bych vám ukázal, jak se to uvnitř točí. A ještě jednu takovou zajímavost. Tak. Jo, to jsou ty 7 bloky. No, takhle stačí, takže takhle je. Teď vám ukážu, jak se to uvnitř otáčí. Tak. A bude to. Tady je vidět vlastně, jak tam pracuje to táhýlko, no. Jednoduchá operace, ale super, když to je. Takže to mě takhle chodí. A co je zajímavý, ono to na tom videu nerozeznáte, ale když dám plus doleva, tak si mě točí motorek jakoby, tak, jakoby ke mně. A když dám plus jakoby obráceně, jo, tak stejně zase mě ten, ono to není vidět, jo, ale ten šneček se točí zase úplně stejným směrem. To je zajímavý. No, je to tak. Takže to jsme si ukázali, klasický motorek v Pragy S5T, no, jakou tu údržbu, vyčištění, co jde a nejde opravit v domácích podmínkách a jak se to staví. To je bezvadný, za to jsem rád. A teď si probereme ten tatrovácký a tu přestavbu. Takže první co, povolím boční šroubek. No, boční šroubek, abych sundal tady ten, tu kytičku, jak už jsem to nazval, nebo slunečníček, ještě bychom to mohli nazývat. Když už teda kecáme takhle, no, co pak se do toho trefím? Tak, bezvadný. Ne, tenhle ne, to jsem povolil špatný. To jsem nepovolil od kytičky, to jsem povolil od kuličky, která mě tam řadí ty kvalty. Tak, takhle, bezvadný. Teď si to povolím. To už si musím takhle přidržet, tak. Takže sundám si tady tu. Ještě ne? No tam je, asi je tam drážka. Takže takhle zkoukám, není to tak jednoduchý. Je tam dírka se závitem. Kytička sundaná. Tkáme nějaký pouzdro. A my se podívat, co uvnitř je, ale je to jako taková přestavbová sada, takže kdyby to někoho z vás lákalo, tak to jde ještě normálně zakoupit na internetu. No bí. Takže tak. No. Tohle máme. Sundáme si to, rozděláme to. Pak se ještě podíváme, jak se daří na korbě. Už jsem, jakoby hlavníma věcma jsem zbalenej a ještě chci dodělat pár drobností. Momentálně pán dělá korbu na dempra, na Tatru 148 dempra, taky tam dělá.
No to je taky pěkný, když třeba dovolí, tak můžeme udělat nějaký záběr u něj. A tady, tady teda vidím, že je to řazení tady je. A tady vidím, že je unašeč pro to, protože teď se mi ta tyčka protáčí, teď je volně. A potom, když tam vsunu tenhle vehement, tak v ten moment propojím tu tyčku, co se volně protáčí, tady s tím bodem, který normálně maká. Takže teď by se mohl motor točit. Já bych nezničil těsnění. Teď by se mohl motor točit a nedělo by se nic, pak bych zařadil tu kytičku, jak jsme se bavili, a už to unáší i tu tyčku. Takže kdybych to chtěl přestavět, není to problém, dílka tyčky je stejná a tady přehodím tady tu tyčku, jak jsme si ukazovali, jak jsem tam vkládal, a to je všecko. No a tady to víčko a pokus hotov. A ještě může člověk pak dál do světa poslat někomu 24V motorek. Takhle. A předvedem si ho taky, jak se točí. On se bude točit pomalej, bude 24V. No. Takže. Tady hodíme nějaký drát. Taky jsem si tam mohl dát konektor. A tady někde kostru. Třeba tady. No a je vidět, že leze šnečí rychlostí. Že nemá 24V. No a že teď je vyřazený, že ta tyčka se mě nehejbe. No a jistě, vyskratuj baterku. Tak, to máme, takže tohle jsme si ukázali, tohle zase budu moc pak sestavit a zacvaknout. Nebudu tím prodlužovat video, to pak vrátím a jdem si projít ty věci ohledně korby, jak to vypadá. Takže, máme 21 minut, to bude dlouhý video, ale krásná kvalita, wow, to je něco. Takže, co tady vidím? Budu vyrábět tady ty nožičky na to automaticky otevírací čelo, takže tady mám jakoby dva nějaký, no, víc vzorů, tady mám destičku, takže já si ji takhle přiložím, obkreslím, vyříznu flexou, to takhle budu dělat. Tady už jsem si nechal, koupil jsem hlázenku, pak jsem si ji nechal lavohejbat za tepla, že tady bych si ve svěráku bych ten oblouk udělal buď velký nebo ošklivý a vyrobím si tady ty čepy pro zajišťování, proto je tady ta páka nahoru. Protože tady ta páka nahoru, že tam vlastně zapadne ten čep a zajistí mě to, aby se čelo neotevřelo, když sklápím do boku. Takže to, ty čepy si budu vyrábět. Tady to mám výstuhy do příček, kde je mailer, tak tam ty dvě výstuhy jsou takhle vystužené tím plechem, tak ho odhraním a narovnám, po stříhání se ohnul. Pak mě hlava bude přemýšlet, jo, tady mám ještě k tímto tu hlazenku, která tady bude. Tak, no, pak mě bude ještě hlava přemýšlet, tak znova vyrobit tohle, tak tady ten domeček, že koukněte na to. Tady to ještě jde, tady to byla ta maximumhle. Asi tady, no, ale tam je prostě, jo, tady strašná vůle. A takže ten domeček, to asi se stočí na soustruhu, to bude, jako, jo, ty boky, to bude vyrobit, takže tyhle domečky nějako, tohle očistím. Tady ty misky budu z něčeho schánět, jakoby, ta díra je v tom jako moc zbytečně velká, za prvý. A jsou horezlí, jako oni by mě jako použít šli. Tady to byly úplně původní, co jsem tam našel. Jsou to byly osazený. A ty jsou hodně schnilý. No. A pak tady u mě byly tyhle, ale to si myslím, že už mě dodával náhražku z něčeho. No, budu schánět, protože některé osobní auta, jak mají tlumiče, tak tam ještě takovýhle podobné misky mají. Takže to budu schánět. No, pružiny, to už jsme si ukázali, to jsme viděli, že už prostě je takhle mám. A tady vyrábím vlastně ty středící trny pro to, když se jakoby dosedá korba zpátky na rám, tak tam je tady ten úhelníček, tady ten ohyb. No, vyřezal jsem to, očistil, jen zvařit, dát na vůz. Takže tohle mám a pak tady ty táhla budu vyrábět. Nový, to jsou pro ty automaty. Takže to je bezvadný, tady mám pěknou skládku. Tady ještě dvě patky, oni byly tam v nich hodně velký, takový nedolitý věci, tak jsem to normálně kytoval, brousil, znova stříkal. Takže takhle, tak jsem si udělal takhle na svícení, aby to byl pěkný koutek, aby se dobře natáčel. Takže superkáři, zdravím vás, mám radost z techniky, doufám, že technika dneska odvedla dobrou práci, že se video bude líbit, já to půjdu nahrát, protože dneska je docela dlouhý, takže to bude hodně dlouhý na nahrávání, takže Pragám zdar a mějte se superkově, čau.